Čaute, slyšeli jste už o Bar Citizenu? No samozrejme, veď už o tom počul asi každý. Letos to bude fakt velký. Největší. Prý už nezbývá mnoho času na registraci. Čože? Registrácia? Kde sa mám registrovať? Ničím se nemusíte trápit, protože všechny informace najdete na našich stránkách a i my vám rádi poradíme. Pokud jste se ještě nepřihlásili, tak nám věřte, bude to kalba roku. Nejenže se potkáte s komunitou, ale dobře si i pokecáme. Můžeme jak? Ano, i ty. A bude se pařit. Kámo, teba tam fakt potrebujeme, tak sa neopovážne prísť. Přátelé, ale pozor, už není moc času. Registrace končí 20. září a v toto datum se také uzavírají platby. Takže šup do toho. V Praze to startuje v aréně 8. listopadu a tento zážitek si určitě nechcete nechat ujít. Takže pamatujte, uzávěrka se blíží ke konci a tak to nenechte na poslední chvíli. Těšíme se na vás.